Dnes hrál HC Příbram, tuším 7-6, nebo 7-4. 7-4. A je to váš kolikátý zápas, který jste vyhráli za sebou? Mě by to byl čtvrtý zápas v řadě, co jsme vyhráli. A řekl bych, že dneska to bylo takový ubojovaný vítězství. Ne zrovna moc hokej, který praktikujeme, ale zaplať pámu za vítězství. Jaké máte vyhlídky do budoucna? Tak my se nějak moc do budoucna, bych řekl pravdu, nekoukáme, spíš jdeme zápas od zápasu, snažíme se dodržovat ty pokyny, co nám dává trenér, a v každém zápase bojovat a uvidíme, jak to bude vypadat v únoru v play-off. Kam se postupuje z tadyhle z té okresního přeboru, nebo jak se to jmenuje? Je to krajská liga mužů a vlastně další kroky byla druhá liga, což by si tohle město určitě zasloužilo. Budeme vám přát hlavně hodně diváků, že jsem si všiml, že tady nejsou žádný diváci. Tak, máte pravdu, že diváci zatím na hokej moc nechodí. Já si myslím si, že v tomhle můžeme volejbalistům třeba jenom závidět. A doufám, že diváci tím, že budeme třeba hrát někde nahoře, takže přijdou. No tak my se pokusíme vám sem nějaké diváky přilákat. Ještě nám řekněte, s kým hrajete příště a kdy. Tak příští zápas hrajeme už ve čtvrtek, kdy je svátek 17. listopadu a hrajeme doma. A hrajeme s Dvorem Králové. Tak bychom měli diváky pozvat. Určitě, samozřejmě diváky zveme, ať přijdou v co největším počtu a ať jsou taky trošku slyšet jako náš fanklub, který je teď momentálně za mnou.